Milí diváci, vítejte u posledního dílu CSM News. Jsme opět v Hradci Králové, jsme stále na půdě Univerzity Hradec Králové, kde se koná setkání, tedy celostátní setkání mládeže a poslední zpravodajství právě startuje. Včerejším večerem víry provázel místní účastníky Godzone. Tento projekt o sobě na svých stránkách webových tvrdí toto. Naší touhou a vizí naší služby je přinést probuzení, sjednocení, motivaci a povzbuzení. Víme, že tento svět potřebuje slyšet silné poselství Evangelia a chceme ho přinést způsobem, který zasahuje atraktivním, kreativním a moderním. Pojďme si atmosféru tohoto večera připomenout. Očekávám hodně hudby, hodně tance, hodně radosti tady s přáteli, takže se moc těším. A co vy? Já se určitě těším na plno hudby, úžasných zážitků s přáteli, kamarády a setkání s Bohem. Myslíte si, že náš národ je bez víry? Nemyslím si úplně, protože si myslím, že každý v něco věří, akorát ještě neobjevili to, co je správné třeba. Já si myslím, že kdyby byl bez víry, tak tady nejsme. Právě jsme přišli do samotného srdce Hradce na Velké náměstí. Vidíte, že se tady kolem nás srocují davy mladých lidí z celostátního setkání mládeže a za mnou můžete vidět taky pódium, na kterém už za malou chvíli začne koncert Godzone a taky hlavní večerní program, který se dnes jmenuje Večer víry. Přišli jste na Večer víry, co od něj očekáváte? Pořádnou pecku. Asi, že budem chválit Pána. Že si to pořádně užijem. Krásný duchovní zážitek. Myslíte si, že jsme jako Češi národem bez víry, jak se často říká, že jsme ateistickou zemí? Já si myslím, že určitě se tady najde spoustu krásných a úžasných lidí, kteří mají tu víru a chtějí ji dávat dál. Jsem zvědavá na ten prožitek. Vždycky, když jsem byla na Godzone, bylo to úžasný, takže věřím tomu, že to bude taky dneska. Pro mě je to taky úžasná příležitost být vlastně na setkání mladých se svou rodinou, protože se to scházíme jako velká skupina, celou dobu jsme byli sami v rámci diskuzních skupinek a tak, takže i v tomhle je to velký okamžik. No? Očekávám silný zážitek, plný boží přítomnosti a zpěvu a radosti a lásky. Říkala jsi, že jsi byla na Godzone už někdy předtím, co se ti nejvíc na nich líbilo, nebo co tak nejvíc oceňuješ, co ti bylo nejbližší z té jejich modlitby? Ta opravdovost, že ty příběhy, které říkají, se opravdu dotýkají mě a i mých kamarádů, se kterými jsme třeba na Godzone byli, že často lidé, kteří prošli vším možným, tak teď tam stojí, mluví o tom s pokojem v srdci a jdou dál s touhou konat ve svém životě dobro. Své lásky, abychom se skrze tebe klaněli Otci v duchu a v pravdě, nebo ty žiješ a kraluješ na věky věků. Já tady teď mám skupinu Toumeot a oni nám poví trošku něco o tom, jak si užili dnešní koncert a to skrze rap, takže řekněte mi, jak jste si dneska užili koncert tady, jaká byla atmosféra a tak dále. Tady máte mikrofon, já vám to přenechám. Teraz jsme se sdělali vzadu, že pre mě to bylo jedným slovom zázračné. Aha. Že dneska jsem fakt viděl, že se to lidi dotýká a jsem byl rád, že jsem stihl počas toho rapu se modlit nahlas za těch lidí. To je také hlavné pre mě. No a bolo to mega. Akože fakt toto bola taká posledná zástavka za celé leto, tak si myslím, že to bola taká jedna z najsilnejších zástavok a strašne sme radi, že v Čechách sa to prebudza a vidíme to, takže za mňa úplne super. Tak za mňa, ja som si to aspoň na pódiu, keď sme hrali, dosť užil a dosť pre mňa bol taký fakt, že zázračný moment, keď som bol na modlitbe príhovoru
A len tak zrazu okolo mňa išla monštrancia s Eucharistiou. A to bolo, že wow, že to som fakt nečakal. Že čakal som, že hoci čo pôjde po tej ulici, ale nie, že kňaz so 6 ministrantmi. A naozaj bol to fakt, ako David povedal, taký zázračný čas. A veríme, že nielen pre celé Česko, ale špeciálne pre toto mesto to priniesie také veľké požehnanie. Kromě celostátního setkání mládeže na tomto místě probíhá také mnoho menších setkání různých komunit a organizací. Například takzvaných pomerančů, tedy mladých animátorů dětské scény katolické charismatické konference, nebo také přístaváků, aršáků a skautů. A skauti na tomto místě natočili takový krátký příspěvek, který bychom vám rádi teď představili. Natočili ho na mobilní telefon, proto prosím omluvte zhoršenou kvalitu zvuku i obrazu. Ale i přes zhoršenou kvalitu obrazu určitě poznáte Lukáše Dořičáka, kněze, kterého znáte z vysílání televize Noé. Dneska jsme se sešli na skautské setkání. Už to bylo po několikáté, co na celostátním setkání nebo celosvětovém setkání bylo také setkání skautů. Letos to bylo takové omezené, protože většinou to prožíváme jako celý den, kdy nosíme šátky, kroje a pak se různě potkáváme přes ten den a spolu hovoříme jako skauti, seznamujeme se s novými skauty. Dnes to bylo jenom takové kratičké setkání, asi na čtvrt nebo na půl hodiny. A to setkání obsahovalo společnou modlitbu, duchovní slovo, pak takovou výzvu k darování kostní dřeně, jakožto dobrého skutku, který my skauti můžeme udělat. Taky společná fotka a taky jsme se spočítali. Zjistili jsme, že se nás tam sešlo 370, což je strašně pěkný číslo. Na minulém celostátním setkání se nás sešlo jen 300, takže jsme posílili. Proč se vlastně takhle jako na setkání scházíme my skauti zvlášť? Protože skauting je pro nás něco důležitého a protože nás to spojuje. A proto jsme se chtěli sejít, proto jsme se chtěli ujistit o tom, že nás skautů je vlastně i v tom věřícím prostředí docela dost. A chtěli jsme taky poznat právě nové lidi. Sobotní dopoledne bylo opět provázeno slunným a příjemným počasím. Dnešek na celostátním setkání mládeže byl určen rodinám. A tak prostor před hlavním pódiem zaplnili děti i kočárky. Program svým jedinečným vystoupením opět završil informátor, moderátor Dan. No a vy se teď na sestřih toho nejzajímavějšího pojďte podívat. Věřím, že může proniknout mou bytost. Věřím v Ducha Svatého. Vnímej mé volání, můj králi a Bože, k tobě se modlím. Vyslyš má slova, Hospodine. Prosíme tě za děti na celém světě, zvláště za ty, které přišly o rodiče, ať poznávají a zakoušejí, že se o ně staráš. Přijď a králuj nám, přijď zachraň náš svět, syn naděje a spása má, přijď. Ano, ano. Musím si dát selfiečko na svoje storíčko, na startu jablíčko, chvilku strpeníčko. Vítáme tu rodiny, které s námi přijeli zažít kus celostátního setkání mládeže. Čus. Někdo nedopsal scénář. Bacha na vosy. Ale už je sobota. Bacha na klíšťata. Tak to přejdeme jen tichým povzdechnutím. Tak zatím zdar, čus. Pís. Ty mě obklopíš písí svou a s ní kráčím za tebou. Její rytmy mě láskou naplní. To tady několikrát zaznělo, je důležité si na Boha vzpomenout právě i v těch chvílích, kdy ten čas nemáme. Seš mi ducha nám, zapal oheň v nám. Jednou jsme se před kostelem asi 4 páry povídali, že bychom se rádi setkávali i jako manželé, i jako rodiny. Některé páry přišly, odešly, ale těch 13 párů je takový stabilní počet. K tomu děti, tak už je to velká skupina, protože jsme se rozhodli, že se budeme setkávat nejenom na faře, ale pojedeme spolu na třeba dovolené nebo na nějaké výlety. Máme různé povahy
máme jiný temperament. A my vnímáme, že v tom musí být Boží milost, Boží působení. Nezapomínejte na tom, že je super, že si pokecáte, jdete na pivko, nebo jdete na večeři, nebo ty děti si spolu hrajou, ale že bez té modlitby to setkávání, to společenství, jako nemůže žít dál. Ten náš život bych shrnula do jednoduché věty, byť vychází z hloubky manželského slibu. Je to dennodenní odevzdávání a přijímání v lásce, úctě a věrnosti. Nejenom, že jsme se to jako učili, už jak jsme spolu chodili, ale musíme se to učit i po těch 34 rokoch furt. To jsme byli plus minus mladší o 30 kilo nebo 30 let. Když do večera jsme si to nestačili vyříkat, vyjasnit nebo si odpustit, tak večer potom manželství. Se, já to říkám ruka šmátrálka. Mě najednou uchopila v posteli a v tichosti beze slov jsme se modlívali desátek růžence jenom na prstech. A do rána trošku tak vždycky doufáme, že to za nás trošilinku vyřeší, ale pravda je, že ráno můžeme stanout s novou nadějí a nám to pomáhá. Každým dnem nás taky provázely dvě důležité osobnosti, které dokázaly to, že vše na pódiu klapalo tak, jak klapat má. My jsme s nimi rozhovor natočili už v předchozím týdnu, který byl předprogramovým, takže se na to pojďme podívat. Milí diváci, rádi bychom vám teď představili naše moderátorské kolegy. Ty, kteří provázejí účastníky celostátního setkání v Hradci Králové. No a protože jsou to mistři slova, představení samotné necháme na nich. Takže jak se jmenujete, odkud jste, co děláte a začneme pěkně dámou. Toho jsem se obávala. Říkala jsem si, že budu nejdál, tak třeba budu až druhá, ale já jsem Maruška. Pocházím kousek od Olomouce z vesničky jménem Mladeč, ale studuju v Brně už od svých 15 let a momentálně studuju výtvarnou a vizuální tvorbu na pedagogické fakultě. Já se jmenuji Martin, jsem z Lanškrouna a momentálně studuju v Praze jaderné inženýrství na fakultě jaderné a fyzikálně inženýrské Českého vysokého učení technického a také varhany na Pražské konzervatoři. Vítáme vás na celostátním setkání mládeže 2022. Oba dva vypadáte svěže a mladě a studujete velmi zajímavé obory. Jak jste se ale dostali k právě moderaci celostátního setkání? Tak u mě to je zajímavý příběh, protože já jsem předtím moderovala jenom jeden takový menší festival a potom jednu takovou akci v naší farnosti, kde shodou náhod byla tehdejší ještě režisérka Maruška Osičková a ona mě do toho pozvala, že mě řekla, jestli bych se nechtěla zapojit a já před těmi dvěmi lety jsem na to kývla a potom jsem trošku tajně doufala, že se na to zapomnělo, protože ono se toho plno děje, ale nezapomnělo a samozřejmě jsem si mohla vybrat a tak jsem se za to hodně i modlila, jestli opravdu mám do toho jít a přišlo to potvrzení, že ano, takže jsem moc vděčná, že tady můžu být a těším se na to, co má s tím Bůh v plánu. I tady s tím celostátním setkáním a že jsem tady zrovna já. Takže za pódium. No ale jak se tam dostaneš? Jo, jak se tam dostanu? No, asi tady kolem pódia vlevo. Správně, takže. No, u mě to bylo trošku jednodušší. Jel jsem takhle jednou v Praze metrem. A volá mi Luky Baroš, náš režisér, a povídal mi, jestli teda nechci tady moderovat setkání. A tak jsem říkal, že jsem teďka v metru, že se nemůžu vybavovat, že jo. A tak mi dal čas na rozmyšlenou do večera. A já jsem tak nějak doufal přes den, že na to zapomene, že večer už nezavolá. Tak teda zavolal, tak jsem mu na to řekl ano. No. A teď už bychom rádi mezi námi přivítali delegáta České biskupské konference pro mládež, otce biskupa Pavla Posáda.
co vás na tom moderování baví? Co je ten nejlepší prožitek toho daného momentu? Čím to přitahuje člověka? Mě na tom nejvíc baví ten kontakt s novými lidmi, který tady člověk naváže. A taky vlastně to, že se člověk podívá tady do zákulisí celostátního setkání a celkově ta atmosféra. Otče biskupe, my vám děkujeme za vaše slova a hlavně také za pozdrav od papeže Františka. Děkujeme, že jste nám ho zprostředkoval. Naše televize má podtitul Televize dobrých zpráv. Tak by mě zajímalo, co pro vás je v dnešní době a v této situaci dobrou zprávou. Pro mě osobně, co je dobrou zprávou opravdu v dnešní době, tak je to, že Pán Ježíš je pravda a že on je láska, protože mám pocit, že ta dnešní doba je tak zmatená a že lidi jsou tak zmatení i v tom, co je pravda a není pravda a kde ta láska je a kde ji mají hledat, že za toto jsem moc vděčná, že jsem to mohla opravdu zažít a že můžeme se setkat i na tomto místě a spolu to zažívat v takovém velkém počtu lidí. Tak to pro mě je asi ta největší dobrá zpráva. To byl tedy rozhovor předtočený, my ovšem zvládáme také rozhovory aktuální. No a protože se tady kolem pohybuje spousta mladých a šikovných lidí, kteří mají co říct, vyšli jsme mezi ně, položili jsme jim jednu trošičku záludnou otázku, no a jak se s tím popasovali, to posuďte sami. Motem celostátního setkání je Vstaň, udělám z tebe svědka. Vy jste přijeli tady do Hradce a jste svědky něčeho. Čeho jste svědky? Jsme svědky Kristova zmrtvých stání, toho, že tady ve společenství společně vlastně vzýváme Boha. Ne, jsem tady svědkem toho, že přijde hromada lidí, kteří se vůbec neznají a dokážou se v klidu bavit o tom, co je baví, o tom, jak poznali víru nebo jak věří a tak dále a tak dále. Určitě obrovského semknutí se mladých lidí, čehož si hrozně vážím a myslím si, že nám to všem dodá energii do dalších dnů i po setkání. Jsem svědkem toho, jak se tady krásně dokážou lidé jako seznamovat, stmelit a najít společnou řeč, i když jsou z různých koutů a různých nátur, různých názorů a stmelit se. Já jsem tady svědky rozhodně jako úžasných lidí, kteří si to tady 100% užívají a vidím v nich tu radost prostě, takže si to užívám taky, protože všichni mají radost, tak já ji mám taky. Tak myslím si, že jsme určitě svědky úžasných okamžiků, které tady prožíváme s ostatními lidmi z celého českého křesťanstva mladého a určitě jsme také svědky úžasných přednášek, úžasných katechezí, které nás opravdu obohacují o různé duchovní zážitky další, takže toho jsme svědky. Tak já si myslím, že jsme vlastně svědky takové jednoty taky všech těch křesťanů, že to tady tak prožíváme všechno dohromady a to si myslím, že je jako nejcennější, že to prožíváme takhle všichni spolu a úplně jde z toho cítit ta síla prostě té jednoty všech. Největší, co mě, myslím, celostátní setkání může dát, tak jsou ty vztahy. Ty noví lidi, co tady poznávám, a to je, myslím, to nejdůležitější na tom. Já jsem tady svědkem jednoho velkého společenství, které funguje jako jeden celek. Je to tady krásný, je tady připravený skvělý program, moc se mi líbí režijní scénky, musím vychválit, a moc se mi to tu líbí, ano. A Vstaň, co to pro tebe znamená, pro tebe konkrétně? No, že nemáme někde jenom sedět v koutě, ale musíme se přidat a musíme být živou součástí toho společenství. Tak jsem tady svědkem toho, že se sešlo asi 4000 lidí, pokud vím, a všichni oslavují Boha a účastní se různých aktivit, workshopů, mší a je to prostě super program. No. Tak rozhodně jsem svědkem jako úžasného společenství, jsou 100 lidí, je tady skvělá energie, je tady úplně, je to tady nasátý prostě Duchem Svatým, moc mě tady líbí. Já si myslím, že my jsme svědky neuvěřitelného společenství, atmosféry, která je úplně dechberoucí a úplně vás pohltí. A spotkali jsme tu strašně moc skvělých lidí a jsme za to moc vděční. Ty, čeho jsi svědkem? Je tady skvělá atmosféra, je tady tolik věcí, prozkoumávání, tolik stánků, různý věci, to je prostě úplně super. Jo. Jsem tady poprvé a jsem spokojený.
Co pro vás znamená to vstaň, co tady nosíme na tričkách? Co pro tebe konkrétně to znamená? Asi, že když už člověk opravdu nemůže a je na dně svých sil, tak i tak má vědět, že Bůh je nad ním a dá mu tu sílu jakoby ještě to zkoušet, zvednout se a jít dál. Nedílnou součástí setkání je také hudba. Hudba, která dojímá, která rozesmívá, která roztančuje. Dnes, po celý dnešek nám hrála kapela SBM, tedy Schola brněnské mládeže. Pojďme si ji nyní představit. Za námi v tuto chvíli probíhá zvuková zkouška celé kapely SBMky, tak se do ní na chvilku zaposlouchejme. Ahoj, mohl by se s nám představit a zároveň nám představit i co to vlastně SBM je. Ahoj, tak mé jméno je Patrik Buchta, jsem zastupujícím vedoucím SBMky a SBMka to je velké těleso složené ze zpěváků, z hráčů, z kapely, z orchestru, ze solistů, kteří tvoří jeden celek a snažíme se naší hudbou chválit Boha a dělat hezkou muziku. Nám popsat, co se teď na pódiu děje. Tak teď na pódiu začínají přípravy. Začínáme se chystat. Je potřeba vlastně, když zpíváme na takové velké akci, která se zvučí, tak je potřeba postupně celý ten ansámbl nazvučit. Takže většinou začínáme od kapely, potom se k tomu připojí ta instrumentální složka orchestrální a nakonec zvučíme vokální složku, což je ten sbor a sóla. A je třeba nějaká písnička, na kterou se fakt hodně těšíte na toto celostátní setkání mládeže? Něco, co jste cvičili třeba právě proto a ještě jste nikdy nespívali předtím? Já třeba mám nejradši Sílu dám, ale mám pocit, že jsme nespívali, neskoušeli special nic pro celostátní setkání. Možná se pletu, Jožka mě možná opraví. Pro celostátní setkání jsme nacvičovali ordinárium v úpravě chapely a na to se opravdu těším, to bude moc pěkné. A co tě nejvíc baví na zpívání v SBMce? Ty koncerty, to je jako nepřenositelný, bych řekla. Takže vystupování na tak velké stage, jako je tady, pro tebe není nic nového? No ne, ale před tolika lidma jsem, myslím, ještě nespívala, no. Jsem z toho trochu nervózní. A bude zpívat tady tedy Mala? Ona hrozně ráda zpívá, ale bojím se, že ji náš dirigent na vrch nevezme. Tak věřme, že za pár let. Třeba. Včera o půlnoci skončila anketa, respektive soutěž, kterou jsme zadali zdejším mládežníkům. Měli napsat básničku anebo natočit písničku na slova aplikace, ego, CSM a bumbrlík. No a my jsme z každé kategorie, do kterých jsme soutěžící rozdělili video, příspěvek a text, vybrali jednoho vítěze. Pojďme tedy k vyhlášení samotnému. Vítězem kategorie text se stává básnické duo Pavlína Pokorná a Petr Doležal. A my je vítáme ve studiu. Pojďte mezi nás. Prosím, tady pojďte tudy. Děkujeme. Můžete si představit, můžeme vám představit šikovné mladé mládežníky, tak mohli byste nám říct, odkud jste přijeli? Přijeli jsme od Nové Říše. Od Nové Říše, čili Vysočina. Mohli byste našim divákům přednést svoje dílo? Rádi. Když jsem přišel na CSM, byl jsem velmi vyděšen. Fronta zdála se moc dlouhá
Avšak byla to jen mílka pouhá, totiž za 2 hodiny byla na 3 hodiny. A co teď tak k aplikaci? Došlo k malé komplikaci. Ego měla v skutku velké, spadla do propasti, nemoc mělké. A nakonec bumbrlík jako správný katolík. Sice nevím smysl slova, avšak básnička je tím hotova. Tak se v Noe mějte krásně a skládejte lepší básně. My se prosím pěkně poučíme, vy nasnažíme se skládat pokud možno aspoň stejně kvalitní básně jako vy. Blahopřejeme tedy k vítězství. Předám tady malý dárkový balíček od televize Noe. Mladému muži taky blahopřeju. Předám také balíček, vyměním za ten mikrofon, ať se to neplete. Tak a milí diváci, ještě jednu kategorii vám dlužíme. To byla kategorie text. A nyní se podívejte na vítězné video. Máma mi řekla, že jdem na CSM. Já na to, že bez Wi-Fi nikam nejedem. Tak ať aspoň místo toho v pokoji prach smetu. A tak po pár hodinách světe div se smetu. Ještě první program stihl oslovit mé ego. Uvědomuji si, že tu všichni jsme jak Lego. V tom, že při modlitbě se každý z nás spojí. A v tom, že když na někoho šlápnu, tak to bolí. Učím se, jak se každý dobrý vztah buduje. A o aplikaci lásky, protože ta funguje. Tak díky, mami, protože kdybych tu letos nebyl, nemám v sobě ty poznatky a cítím se jak bubrlík. Vítězem kategorie video se stává Honza Hranička, kterého jste právě viděli ve videoklipu. Ten už bohužel ale z CSM odjel a proto mu výhru sešleme poštou. Pojďme ale dál, tedy k naší anketě, kterou pro vás, diváky, máme celý týden, a to nejenom na Facebooku, ale taky skrze SMSky a e-mail. Ptáme se vás, jak jste prožívali setkání mládeže vy a vy nám píšete, tak se pojďme přečíst pár dalších komentářů. Teresko, začni, prosím tě, jestli tě můžu poprosit. Ano, můžu začít. Hana Burgetová nám napsala, byli jsme na setkání v táboře 2007 se svým budoucím manželem. Velký zážitek byl koncert Rebecky St. James, anebo Veronika Skopalová. Když jsem začala chodit do Spolča, bylo to super, když jsem se s nimi zúčastnila CSM ve Žďáru a v táboře. Bylo to ještě suprovější, že můžeme sdílet svou víru s ostatními, s těmi, kteří jsou naladěni na stejnou boží strunu. Tonej a samozřejmě společně mše svaté a adorace a taky vigílie. Těším se, až budou jezdit naše děti. Myslíme na vás. Marti Jakubíčková nám napsala, nejhezčí vzpomínka je vzpomínka na všechny setkání, které jsem mohla zažít. A to už ať na děkanátní úrovni až po mezinárodní. Kdybych však měla vypíchnout hodně hezkou vzpomínku, tak na zpívání ve Sněženka na CSM v Olomouci. Zvláště pak při modlitbě Teze. Ač jsem více příznivkyní moderních chválových písní. Tak to byla pro mě velice příjemná chvíle boží přítomnosti a samotná atmosféra na setkání byla boží. A ještě komentář Markéty Ludmily Mackové. Ahoj, zdravím do Hradce, moc vám závidím, ale hlavně děkuji za přenosy z TV. Moje poslední setkání bylo v Olomouci jako pořadatel a bylo plné superních zážitků. Jak nečekané zmrzliny od jednoho klučiny, tak potkávání super lidiček, co znám z jiných CSM. Jinak si pamatuju své první CSM na Velehradě, spojené se setkáním mládeže celosvětovým. Večerní mše svatá, koncert v dešti a tančení. Mrzí nás, že se nedostalo na všechny z vás, že jsme nemohli přečíst všechny příspěvky, které k nám došly a byly velmi hezké. Všichni jste se ovšem dostali tady do toho našeho osudí, do tohoto klobouku a jednoho z vás přispěvatelů teď Tereska s dovolením vylosuje a my vás odměníme dárkovým balíčkem televize Noe. Můžete se na něj těšit. Vítězem se stává Stanislav Bednařík. Děkujeme, že jste s námi soutěžil, gratulujeme vám a cenu vám zašleme poštou. Stanislave, blahopřejeme, děkujeme vám ostatním divákům, děkujeme za to, že jste tyto chvíle prožili s námi. Nejenom tuto půl hodinku zpravodajství, ale celé chvíle na celostátním setkání mládeže. I zítra se s vámi ještě setkáme, a to v rámci CSM Live, tak se dívejte, více informací naleznete v našem programu. No a teď už účastníci, kteří mávají domů. Mějte hezký večer. Pěkný večer.